Dobrý den, přátelé, dnes zde pro vás mám informačku, už dlouho jsme žádnou informačku neměli, takže myslím, že je na čase si nějakou tady krásně udělat. Jedná se také o velmi podstatnou informačku, takže když už jednou za čas máme, tak musí být aspoň nějaká, že? Hlavní bod tohoto programu je, že jsem si založil nový kanál, který se bude speciálně věnovat tím knižním videím, což znamená, že už je nebudete vidět na tomto kanále, tudíž pokud se vám líbí knižní videa, měli byste si dát odběr na můj knižní kanál, odkaz na něj samozřejmě je v popisu videa, protože kde jinde by asi tak měl být. Zatím tam teda nic není, první video tam bude samozřejmě lednový wrap-up, jak už to tak krásně vychází na konec měsíce. Budu se snažit dělat videa na tento kanál každý týden. Velmi důležitá poznámka je, budu se snažit. A když už jsme si založili ten BookTube kanál, tak jsem si řekl, že by bylo tak nějak vhodné zvýšit kvalitu videa, protože nevím, jestli jste si to teda všimli, kvalita zvuku na těchto videích není úplně nějak vynikající. Nyní teda bude mnohem lepší, protože zdáme konečně externí mikrofon, který by měl být taky tisíckrát lepší než to, co je tam nyní. Zatím teda není zaplý, ale již brzy se tak stane. A právě se tak stalo, takže pokud nyní vidíte nějaký rozdíl, tak samozřejmě je to velký úspěch. Pokud by někoho extrémně zajímalo, co nám nyní přináší tento tisíckrát lepší zvuk, je to Rode VideoMic s rajkou speciálním odpružením, které nevím, jestli funguje, a takhle ho asi příliš nějak nevyzkoušíme, když stojí na stativu ten foťák, že? Ale kdybych se někdy rozhodl tam točit nějaký velmi akční záběr, třeba poběžím někam, tak se to bude určitě hodit. Nevím teda, kdybych takový záběr natáčel, ale nikdy nevíte, co se může stát. A naposledy bych vás ještě chtěl upozornit, že mám účet na Flickru, kde můžete sledovat mé naprosto normální fotografie. Pokud by vás teda zajímalo, jak se já snažím dělat něco kreativního, zde máte možnost. A to by bylo prozatím všechno, dámy a pánové, takže pokud máte zájem vidět má další knižní videa, odkazy v popisu videa, jak už jsem říkal předtím. A prozatím bych se s vámi jako vždy rozloučil, a uvidíme se někdy v nějakého dalšího videa.